Krásný věc, český křišťál, všechno. To je broušený věci, taková ta klasika, moderní brus. Čistý. Ano. Nebo zejtra. Ale zejtra nebo. Это чуть дороже 2500, это 16 кратник, японец. Можете посмотреть. Это очень мощный уже. Thank you.
taky. Dobrý den. Chcete se nám podívat do rakve? Ale měli byste už náskok. A co to je? Rakev. A nebo takhle to je louskáček. Jo. Ukaž mu prst. Och jo. Minimálně 200, víc ne. Ale já je mám 15 let, já je klidně, tyhle mě nevadějí. Yeah.
Kolik? 80. Děti
Je to špatný. Tak co jsi mi koupil? Nic, čo? Úplně. No, ale proto jenom protože mám jednou cený smal, kdyby neměl, tak je to 5 000. 8 000, no. Jo, takhle, já myslím, že 8 000. 250. Jo, ne. 8 litrů, takhle v tomhle stavu. To je 250, very beautiful. Thank you.